A Eva dala Bástra, OK. To je dost možná, kávo, Briar Topside. Mýval jsem záně středního ucha jako malý, asi pětkrát, vždycky jsem byl na propichování bubínku. Propichování bubínku, kámo, asi není moc příjemná záležitost, že? Čím se to dělá, kámo? To vezmu prostě nějakou špejli a strčám to do ucha. Bolí to jak píča. Ale je to rychlovka, ne? Jehlou. Pičo, mě děsíte, vole. Ani to nebolí. Tak bolí to, nebo to nebolí, hoši? A počkej, a když vám to propíchnou, tak se vám ulejí od bolesti instantně potom? Protože jestli jo, tak to za to stojí, kámo, lepší než být celý den v bolesti. Jo? A jak to funguje, kámo? To vám to jako propíchnou a ten zánět vám jako zmizí, nebo víte, že ten hnis a povolí se? Jako actually, ať by to bolelo jakkoliv, tak bych to bral, kámo, reálně, instantně. Reálně bych to bral instantně. Nemůžu si to propíchnout sám, když si třeba koupil špejly, kámo. Protože já nemám kam, já to budu muset proplatit, kámo. Už nevím, kolik to bude stát, třeba 500 euro, to nechci, kámo, dávat. Nebo Evě řeknu, kámo, kotě, probíchni mi bubínek. Já jako malý byl pořád na ušním, pak jsem si nechal vytrhnout mandle a byl klid, ale nebolí to lehce, to píchne a pak se ti uleví. Udělej to na streamu, content. A zbo budeme mít zítra event s Evou. Do nemocnice a zpátky. Ne, já nemám Ignite, když jsem na topu, já jsem píča, hloupá. Si nechci fightit, protože chci, aby se ta vejvka pošla ke mně. Je to tady bude nejtěžší mise na světě, nemyslím ani jenom miniona, bro. Jako dobrý count. Mám furt o 900 víc. Oh shit! Crazy malfight! Tyve, ten malfight je, ty bude divenutelný, ne? To se mě to zdá. Kurva, snad zóna to pasivku. Ne, asi se nemusel flashovat. Ty píčo! Děláš prdel. A tady pořád někdo kouká. Ty bylo. Pak se opravil. Nulo. Mediár tady je, pozor. Tady mám ale plátek. No mohl jsem se pohnout. Já jsem neslyšel, že ten zvuk, kámo, já mám prostě sluchátka, kámo, já jdu bez zvuku, to je prostě v píči, bro. Nice! Jsi mi nedal ten, nedovol si mi kámo dát ten velký basic, aby se hýlnul. Dobře, zdá se mi to, že nebo dneska opravdu jsme vyhráli 8 her na main účtě. To je celkem nice, ne? A to bylo ještě 8 her za sebou, kámo. Tak asi se dvě prohry, ale nevadí, bro. Jsem docela napíděnej, jsem 50 CS up. Já to nemůžu divnout, kámo. Hej, nebudu chasovat, kámo, pro mě je víc vzít ten plátek, když má ta luvě 1-0-3. Ani nebudu, oh shit. Oh shit. Oh, co to je za gangbang? A to je verb, first to data. My Jason máme svěna, máme turbo skill, oni se vejnu, ale to je chill, s tom se já poradím. Bank! Oh kurva. No way! Ne, jsem mrtvý. Jenom je ve shutdown, aha. Dva.
No way. A nice. Nice. Good job. Já jsem je, že je skámo 10 taků, Baronos. To nakonec bude 9 výher, kámo. Jaká nádhera, ty vole. ZONIK 0 donát 0250. Last minute dono pro zlepšení spánku. Aha. Jsem zvědav na to, kdo no tričko. Díky, bro. Díky Zominiku za 200 páďos. Easy. 9-2. At replayed, I checked your Twitter out of curiosity. Barbatus. And respectfully, your girlfriend is hot as fuck. Tak to na Twitter. Thanks, man. To je byla krásná tečka na závěr.